Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte na koncertu Svědomí nelze koupit a děkujeme vám, že jste přišli. V první půlce dnešního večera vám za doprovodu přední violistky Jitky Hosprové a skvělé ženy, zpěvačky Marty Kubišové, převyprávíme krátkou retrospektivu událostí v Číně, které nás vedly k uspořádání tohoto koncertu. Dozvíte se, co je to metoda Falun Gong, proč její příznivce začal čínský režim pronásledovat a proč se do vězení dostal čínský advokát Gao Zhisheng. Jak již možná víte, název koncertu vychází právě z přezdívky čínského advokáta Gao Zhishenga Svědomí Číny a také z pojmenování vězňů svědomí, tedy lidí vězněných pro svoji víru, za něž jsou považováni právě následovníci Falun Gongu, které čínský režim stíhá už od roku 1999. Název Svědomí nelze koupit také zahrnuje naše svědomí, které nám velelo tento koncert uspořádat a rovněž připomíná neměnnou pravdu o tom, že žádná suma peněz nemůže způsobit, že naše svědomí bude čisté, když budeme mlčky přehlížet do nebe volající nespravedlnosti a závažné zločiny. Příjemný večer. Ještě jednou dobrý večer, vážení přátelé. Rád bych vás přivítal také v tomto úžasném prostoru Pražské křižovatky, bývalém chrámu svaté Anny, kterou za režijní náklady propůjčila nadace Václava a Dagmar Havlových. Vize 97. Děkujeme, vítejte. Ano, kde jinde bychom se měli sejít, než právě tady, když tento koncert má být humanitárním gestem solidarity člověka k člověku a pokračováním ideálů listopadové sametové revoluce, kterou jsme prošli s myšlenkami nejsme jako oni, nechceme násilí a uvědomovali jsme si tehdy i teď, že pravda a láska nakonec musí zvítězit nad lží a nenávistí. Dnes však někteří představitelé naší země prohlašují, že pravda a láska je sice skvělý slogan a morální krédo, ale podle jejich slov se jedná pouze o něco, čím dostanete lidi na náměstí, ale co není možné na tom postavit politický program. Pokud se nad tím zamyslíme, když se vedení země nedá založit na morálních principech, znamená to, že vládnutí je věcí ryze nemorální? Pokud by byla moc v rukou nemorálních lidí, jistě by to nepřineslo společnosti nic dobrého. Pokud ovšem zemi řídí lidé s morálními hodnotami a měřítky, potom se nutně jejich rozhodování zakládají na morálních a mravních principech. Pokud se představitelé zemí rozhodují a vydávají nařízení na základě svého svědomí a mravních hodnot, nezakládá se potom jejich vláda na morálních principech? Významný český vladař Karel IV. Řekl nástupcům svým, kteří se děti budou po mně na mém trůně, kladu na srdce, aby poznali dvojí život tohoto světa a zvolili si ten lepší. Hezký večer. Já vám přeji dobrý večer, dámy a pánové, a jménem pořadatelů tohoto koncertu mi prosím dovolte na začátku dnešního večera poděkovat všem, kteří podpořili tuto kulturní událost, ať již finančně, morálně, či pomocí při šíření jejího poselství a myšlenky. Děkujeme sponzorům společnosti Izolit Pravo a koalici politických stran a hnutí Prahy 1, my, co tady žijeme. Děkujeme také mediálním partnerům deníku Epoch Times, kulturnímu přehledu Go Out a týdeníku Respekt.
Děkujeme i sponzorům přímého přenosu z koncertu společnosti Todo Production. Záštitu koncertu poskytla nadace Dagmar a Václava Havlových Vize 97. Přestože jsme nuceni řešit mnohé starosti všedního dne, měli bychom si najít čas i na to, abychom stišili svoji mysl a pokojně naslouchali okolnímu světu. Zaspívat nám nyní přichází Marta Kubišová a její Óda na ticho. Děkuji mnohokrát. Když jedu metrem na Smíchov, pod zemí spěchem šumí, šeptám si ódu na ticho, hluk ji však nerozumí. Zpívám si píseň o tichu, léčivé maně žití. Ticha je málo po hříchu v současném hromobití. Proč každý někam pospíchá, kam se to vlastně řídí? Který vlak jede do ticha, kde každé slovo svítí? Jen v tichu totiž každé slovo září, jak hvězda na temném pozadí. Jen v tichu se slovům daří tak, že něžně duši pohladí. A co by byla bez ticha, každá písnička, jen slepá ulička, končící v hlomozu, vůz, který ztratil kola v úvozu, zvadlá nevonící kytička, dopravní letoun bez pilota, klavír bez úhozu, na milion decibelů zesílená němota. Tak zpívám si píseň o tichu, léčivé maně žití. Ticha je málo po hříchu v současném hromobití. Zběsilý spěch kolem nás pičí, dokud se hlučně neporouchá. Každý na každého křičí a nikdo nikoho neposlouchá. V hluku neposlouchá po hříchu, protože touží jen potichu. Po hříchu, jenom potichu, potichu. Dovolte mi prosím přenést vás několik desítek let zpátky v čase. Do doby krátce po takzvané sametové revoluci, na opačnou stranu země koule, do říše, která byla kdysi nazývána zemí bohů. Čína má prastarou kulturu, o níž se kdysi říkalo, že byla inspirována bohy. Tato kultura obsahovala zušlechťování cnosti, kultivaci těla a mysli, víru ve vládu nebes nad zemí, a život člověka v souladu s vesmírem a se zákony přírody. V moderní době za vlády komunismu však utrpěly tyto tradiční hodnoty a myšlení velkou ránu. Principy pravdy, které vyučovali taoisté, vystřídali masivní propaganda a cenzura. Principy soucitu, které po staletí vyučoval buddhismus, vystřídali boje,
a násilné potlačování obyvatel. Princip snášenlivosti vystřídala totalitní moc s nulovou tolerancí kritiky své vlády. Po rozpadu Sovětského svazu a po nechvalně známém masakru demokratického studentského hnutí na náměstí Nebeského klidu v Pekingu v roce 1989 ztratila většina Číňanů naději na uvolnění svobody myšlení a vyznání. Jedinou bezpečnou oblastí duchovního rozvoje se staly tradiční čínské metody rozvoje těla a mysli, souhrnně nazývané Qigong. Tyto metody obsahují cvičení pro zdraví a nauky o kultivaci charakteru. V roce 1992 se mezi učiteli Qigongu objevil také pan Li Hongqi, který zaregistroval svoji metodu Falun Gong mezi čínské školy Qigongu. Za podpory vládních úřadů uskutečnil během 4 let desítky přednášek po celé Číně. Jeho metoda si získala uznání pro vynikající účinky na zdraví a vysoké morální hodnoty. Falun Gong učí 5 meditačních cvičení a 3 základní morální principy – pravdivost, soucit a snášenlivost. Každý, kdo se Falun Gong věnuje, se snaží řídit těmito 3 základními principy, kdykoliv něco dělá, říká nebo i jen nad něčím přemýšlí. Podle vládních statistik se Falun Gongu během několika let začalo věnovat na 70 milionů Číňanů. Parky a náměstí všech velkých měst po ránu zaplňovali tisíce lidí, kteří přicházeli cvičit Falun Gong. Svoje příznivce si metoda našla nejenom mezi dělníky, ale také ve střední a vyšší vrstvě společnosti a dokonce se mu věnovala 1/3 členů čínské komunistické strany. Bylo také známo, že manželky všech 6 nejvyšších státních úředníků praktikují Falun Gong. Pro Čínu nastalo, zdá se, období velkého návratu tradičních hodnot a tradičního myšlení, které se vyvíjelo po dobu 5000 let během vlády 20 dynastií a jež bylo v posledním století v politických kampaních pošlapáváno a systematicky ničeno. Virtuoska Jitka Hosprová nyní zahraje skladbu Dedu, kterou složil neznámý praktikující Falun Gongu. Píseň zahraje na violu za klavírního doprovodu Lady Jiráskové. Thank you.
Masový vzestup popularity Falun Gongu však vzbudil nelibost a žárlivost u tehdejšího předsedy komunistické strany Číny Jiang Zemina, který začal proti Falun Gongu opakovaně vystupovat. Obviňoval Falun Gong z toho, že soupeří se stranou o masy, a označil jej za hrozbu absolutní moci. Neboť si zřejmě uvědomoval rozpor mezi dosavadním způsobem udržování absolutní moci komunistickou stranou a morálními zásadami Falun Gongu. Pokud by se každý začal řídit zásadami Falun Gongu, říkat pravdu, mít soucit se všemi vnímajícími bytostmi a praktikovat snášenlivost, jak by mohla strana nadále uplatňovat nástroje cenzury a propagandy? Jak by mohla pokračovat v násilných represích obyvatelstva? A jak by se mohla nadále svévolně přisvojovat veškerou moc? Jiang Zemin přesvědčil stranu, aby vydala celostátní zákaz praktikování Falun Gongu, a sám vyhlásil, že strana svoji moc potvrdí tím, že Falun Gong zničí za dobu 3 měsíců. Od 20. července 1999 je každý, kdo přichází cvičit Falun Gong na veřejné prostranství, zatčen, vyslýchán, a pokud se odmítne vzdát praktikování Falun Gongu, je poslán do pracovního tábora. Knihy, audio a videonahrávky pojednávající o metodě Falun Gong jsou hromadně ničeny a dokonce páleny na veřejných prostranstvích na odiv kolem jdoucích. Všechna státní média se hromadně podílí na šíření očerňujících zpravodajství o Falun Gongu. Uplynuly 3 měsíce od proklamované lhůty na zničení Falun Gongu a jeho represivní kampaň nezaznamenala větší úspěchy. Následovníci Falun Gongu řekli vládnímu zákazu ne. Ať se děje, co se děje, ať si říká strana, co chce, Falun Gong je dobrý a pravdivost, soucit a snášenlivost jsou dobré principy. Nic nás nepřinutí, abychom tyto principy pošlepali a vzdali se jich. Jeden z následovníků Falun Gongu, který byl poslán do pracovního tábora k takzvané převýchově prací, prohlásil: já praktikuji pravdivost, soucit a snášenlivost. K čemu mě strana chce převychovat? K opaku. Jaké morální hodnoty si tedy strana žádá, abychom praktikovali? Jiang Zemin si myslel, asi popravdě, že se svojí neúspěšnou kampaní veřejně ztrapnil a doslova zuřil. Zničte jejich pověst, zničte je finančně, zničte je fyzicky, nařídil policii, úřadům a vězeňskému systému. Po celé Číně vypuklo násilí, zatýkání a uvězňování. Mnozí Číňané přišli proti represím veřejně protestovat, stavět se na obranu Falun Gongu a morálních principů pravdivosti, soucitu a snášenlivosti. Mezi nimi byl také elektroinženýr pan Guo Jufeng, který přicestoval za námi z Německa a dnes je tu společně s námi. Prosím, přivítejme ho. Ladies and gentlemen, it's my honor to make a speech here. My name is Guo Jufeng, and I currently work as an electrical engineer at a company in Germany. But in China, for a period of time, I was doing completely different work for what I do now, slave labor. Because I practice Falun Gong, I have been kidnapped 4 times and imprisoned in seven different locations, including 3 detention centers, 1 addiction treatment center, and 3 labor camps, without any proper legal procedures or lawyer defense. I was illegally detained for 2.5 years.
for a total of over 450 days. In the past 15 years, over 20 of my Falun Gong friends have been persecuted to death. During the illegal detainment, I was forced to do slave labor, including moving floor boards, harvesting Chinese cabbage from farmlands during the autumn season, and processing dual-electrode dividers, which is using a piece of rubber to straighten the wire between its two extremes by rubbing it between my hands. I had to completely two boxes of such dies with diodes with a total weight of 130 kilograms every day. We had to work for more than 16 hours. At the Guansheng detainment camp, I was forced to work at the quarry. We used the most primitive hammers to smash stones of a diameter of 1.5 meters into pieces without any protective gear. The labor camp did not provide any protective gear or even glasses for us when we smashed the rocks. I remember when a young man was working, a piece of a rock flew up and injured his eye. His eye then showed streaks of blood. Afterwards, the police officers at labor camp ordered witnesses to falsely testify. Another detainee's leg was so rotted that his bone began to show. In order to avoid paying 3 euros to a doctor for treatment, the labor camp told the prisoner to use the blade of a shaving razor to cut off the rotting flesh from his leg without using any anesthetics. I also remember how on the first day I went to this labor camp, I was eating lunch at noontime, suddenly, boom, boom, 100 meters away, there was an explosion of blasting in the quarry. Then I heard the crashing sounds of stones flying over and falling on our rooftop. A piece of mud slid down from the roof and just happened to land right in my football. This was my first meal there. This is what a labor camp in China really looks like. There is no guarantee of one's survival, let alone wages. Now I will tell you about the persecution I have experienced. I was imprisoned in Dalian Detention Center from March to August 2000. At the Dalian Detention Center, I was tortured for 5 hours. My neck was electrocuted until it was seriously burned. At the Guansheng Re-Education Center in Liaoning Province, because I supported other Falun Gong practitioners, I was handcuffed to another prisoner for 100 days. For me, this was punishment, but for the prisoner, one day more of being handcuffed with me meant one day less of punishment. All day and all night for 24 hours, we were handcuffed together. Because of restrictions of the handcuffs, I slept uncomfortably every night. In addition, I was detained twice
at Guansan's detainment center's small cell for a total of 1 month. The small cell was 1 meter wide and 2 meters long. It is a prison within a prison. The police officers handcuffed my hands from behind to a loop on the wall. When I wanted to sleep at night, I could only lean towards one side, pressing on my arms, and sleep for a bit. Very soon, my arm would become numb. When I woke up with my teeth, I would slowly shift the shoe that I was using as my pillow to the other side and try to sleep some more. It was January at the time. Outside, the snow was falling heavily, minus 20 degrees. The police officers guiding my small cell would open the door to try to freeze me. The snow-filled wind that blew into my room was really bone-chilling. I have a friend named Liu Kaili, who is an engineer. Liu Kaili was given a sentence of 10 years, and he is currently at Jinzhou Jail in Liaoning Province. He has been paralyzed for 4 years and cannot walk. His family members attempted to visit him 24 times, but were forbidden to see him each time. This year on March 20th, a group of Falun Gong practitioners and 4 lawyers went to a brainwashing center near my hometown to demand the release of Falun Gong practitioners detained there. The lawyers and 7 Falun Gong practitioners were all kidnapped by the police. Lawyer Tang Jitian was beaten until 13 of his ribs were broken. Lawyers Jiang Tianyong also suffered from 8 broken ribs. And Wang Cheng and Zhang Junjie suffered from 3 broken ribs. This is the reality in China today. I am victim of the persecution, as well as a survivor and a witness. I am unfortunate to have experienced the persecution, but fortunate to now be living in a free country. I can now live without fear and express my beliefs freely. I tell many of my friends what I like best about this country, its freedom. Today I want to appeal for my friends who are still detained and tortured for their belief in truthfulness, compassion, and forbearance, moral principles of Falun Gong. This is the reason why I am here today. Thank you for your attention. Já bych ještě jednou moc ráda poděkovala panu Kuovi za jeho
silnou a řekla bych velmi dojímavou výpověď. Přenesme se zpátky do Česka. Paní Marta Kubišová nám teď zaspívá píseň z muzikálu Touha jménem Einodis. Ano, ale jakoby ta slova plynula od ženy Gao Zhishenga. V dobách zlých bývá park nejhezčí oázou, kterou znám útěchou. Na stokrát i dík mým a za okám. Jak se dá procházím duší svou tajemných zákoutích ozvěnou. Slyším z ní všechen svůj pláč i smích. Hledím s údivem na to bláznovství, pak na náhlý sten mého manželství. Tím, že vnímám jej jako v ráně sůl, úlevou je prázdný stůl. Jediný zůstává ten, který Einodis mě rád zval jménem mým. Pozpátku čteš-li je v zrcátku, kolik loučení, kolik návratů, kdyby rád měl mít, byl by blíž mým snům. Že byl skála má člověk nejbližší, hostě shledávám, já vím. Advokát Gao Zhisheng v Číně v tu dobu působil zásadový a neústupný právník, který se vypracoval z chudého venkovského chlapce mezi čínskou právnickou elitu a byl považován za jednoho z 10 nejlepších právníků v zemi. Tento muž je advokát Gao Zhisheng, jež úspěšně obhajoval lidi poškozené státními úřady nebo velkými nemocnicemi a často zdarma zastupoval chudé venkovany. Za Gao Zhishengem začali přicházet také následovníci Falun Gongu, kteří byli zatčeni, aby ve vězení nastoupili nucenou převýchovu. Právník později ve své knize Za Čínu spravedlivější zachytil výpovědi některých z nich, kteří byli ve vězení mučeni nejrozličnějšími metodami. Mnozí z nich byli v důsledku mučení zmrzačeni nebo trpěli chronickými fyzickými potížemi. Falun Gongu byli násilím nuceni vzdát se svojí víry. Ve vězení čelili od hladovění a spánkové deprivace po bití elektronickými obušky a nucené krmení.
Někteří z nich prožili vrážení bambusových třísek pod nehty, zavěšování za ruce do vzduchu, lámání nohou na takzvané tygří lavici a dalších metod mučení, kterých bylo podle výpovědi svězňů zdokumentováno na 100. Žena advokáta Gao Zhishenga později vypověděla, že Gao se na 3 dny zavřel do pokoje a stále si jejich výpovědi pročítal. Když po 3 dnech vyšel, měl červené oči od pláče a vážný výraz ve tváři. Rozhodl se, že je budu zastupovat, řekl Gao. On i jeho žena si dobře uvědomovali, že to nebude snadný případ. Gao Zhisheng dal dohromady obhajobu a právní analýzu, která ukazuje, že samotný zákaz Falun Gongu je nezákonným aktem a celé pronásledování jeho stoupenců, natož jejich mučení, nemá v čínských zákonech právní opodstatnění. Gao však při jejich obhajobě narazil na skutečnost, že soudní systém má omezenou pravomoc a soudci na jeho právní argumentaci reagují prohlášením, že veškeré otázky týkající se Falun Gongu má v pravomoci takzvaný úřad 610, který, jak se ukazuje, byl založen samotným předsedou strany Tiang Zeminem za účelem likvidace duchovního hnutí Falun Gong. Ve své knize Za Čínu spravedlivější Gao uvádí, soudce ukázal na nás a řekl, vy možná nejste členy strany a pravděpodobně jste nestudovali směrnice stranického kongresu. Je vám vůbec jasné, že právníci nesmějí takové případy zastupovat? Soud přece patří komunistické straně a to samé platí i o zákonech. V těchto případech existuje nařízení zhora. Musí být tedy zamítnuty a konec. Vy si se svými případy jděte, kam chcete. To nás vůbec nezajímá. Gao se tehdy rozhodl apelovat na různé vládní úrovně, aby zastavil násilné potlačování Falun Gongu a mučení jeho stoupenců ve vězeních, záchytných centrech a psychiatrických léčebnách. Bezúspěšně. Rozhodl se tedy zaslat otevřené dopisy premiérovi a prezidentovi. Skutečnosti, že se Gao dostal příliš blízko k jádru věci, nasvědčoval telefonát, který obdržel od čínské policie. Policejní důstojník mu oznámil, že zašel příliš daleko. Následující sled událostí měl na Gao Zhishenga a jeho rodinu skutečně vážný dopad. Úřady mu odebrali právnickou licenci a vsadili jej do domácího vězení. On i jeho rodina jsou od této chvíle pod neustálým dohledem tajné policie. Ke Gao Zhishengovi se i přes jeho domácí vězení donesly informace, že čínské vojenské nemocnice zašly při celostátním pronásledování Falun Gongu tak daleko, že používají vězněné následovníky Falun Gongu jako nedobrovolné dárce orgánů ke komerčním transplantacím. Obvinění uvádějí, že nemocnice provádějí zdravotní testy vězňů z Falun Gongu, které následně zapisují do databáze, sloužící jako seznam potenciálních dárců orgánů. Z jejich těl jsou údajně někdy dokonce bez anestezie vyjmuty životně důležité orgány. Vězni při odběru umírají a jejich těla následně jsou zpopelněna. Záznamy ve zdravotní kartě o příčině smrti jsou běžně falšovány. Gao se rozhodl prostřednictvím listu Epoch Times pozvat kanadské právníky Davida Matase a Davida Kilgoura, aby přijeli do Číny tato obvinění vyšetřovat. Jeho článek zveřejněný v listu Epoch Times vyvolal tvrdou reakci na straně čínského režimu. A teď nám virtuózka Jitka Hosprová zahraje solovou skladbu od Johanna Sebastiana Bacha z první svity Gdur
Preludium Sarabande Menuet. Prosím. Thank you.
A jaké byly důsledky těchto represí? Kanadští právníci Kilgour a Matas nakonec skutečně provedli sérii vyšetřování, jejichž výsledky představili na tiskové konferenci v kanadském parlamentu v roce 2006. Podle Kilgoura a Matase jsou tato obvinění pravdivá. Své vyšetřování shrnuli ve zprávě nazvané Krvavá sklizeň, kterou si přečetli tisíce lidí po celém světě. Mezi nimi také novinář a spisovatel Ethan Gutman, jenž následně provedl desítky rozhovorů s bývalými čínskými vězni, z jejichž výpovědí vyplývá, že v čínských věznicích skutečně probíhaly a stále probíhají podivné zdravotní testy. Zdraví vězni, kteří nejeví známky nemocí, ani nepřišli nahlásit zdravotní obtíže, jsou ve skupinách přiváděni k podrobným zdravotním prohlídkám, které obsahují odběry krve, vzorku moči, aplikace elektrokardiogramu, rentgen břišní oblasti, ultrazvuk a prohlídku očí. Podrobná analýza těchto prohlídek ukazuje, že se testy shodují se standardní prohlídkou potenciálních dárců orgánů. Evropský parlament v prosinci 2013 vydal prohlášení, v němž, cituji, Evropský parlament vyjadřuje hluboké znepokojení nad stále se opakujícími důvěryhodnými zprávami o systematickém, státem schvalovaném nedobrovolném odebírání orgánů vězňů svědomí v Čínské lidové republice. Mezi nimiž je i mnoho stoupenců Falun Gong uvězněných za jejich náboženské přesvědčení a také členové dalších náboženských a etnických menšinových skupin. Prohlášení dále vyzývá k okamžitému propuštění všech vězňů svědomí v Číně, včetně stoupenců hnutí Falun Gong. Vyzývá také k tomu, aby Evropská unie praktiky transplantací orgánů v Číně plně a transparentním způsobem prošetřila a aby ti, kteří byli do těchto neetických postupů zapojeni, byli trestně stíháni. O tom, čím byl advokát Gao Zhisheng v posledních letech nucen projít, podrobně informovala jeho žena Keng He, která v roce 2009 s jejich synem a dcerou uprchla pomocí OSN do Spojených států. Už v roce 2006, poté, co veřejně Gao Zhisheng pozval kanadské právníky Kilgoura a Matase do Číny, aby zde vyšetřovali neetické transplantace v čínských vojenských nemocnicích, byl Gao unesen tajnou policií na neznámé místo, kde byl mučen po dobu 3 měsíců. Podle jeho výpovědi se pokusil 3x o sebevraždu. Nemohl již déle snášet fyzické násilí, které na něm věznitelé páchali. Gao byl po prvním únosu propuštěn jako odstrašující případ pro všechny právníky, kteří by se jej snad odvážili následovat. V následujících letech byl unesen ještě 5x. Nejdéle na dobu 20 měsíců. Během 20měsíčního zadržení byl vězněn v podzemní vojenské cele ve věznici Shaya v čínské provincii Xianjiang, kde žil v zimě ve stopení jen v lehkých letních šatech. Stráže s ním nesměli mluvit a Gao trávil dlouhé měsíce jen o samotě v tmavé, temné a chladné cele, z níž nemohl vycházet ven. Gao Zhisheng byl nedávno propuštěn z vězení 7. srpna 2014 a nyní pobývá u svých příbuzných v Číně. Jaká je to ovšem svoboda psychicky a fyzicky zničeného muže, který žije pod neustálým dohledem policie, kdy ani nesmí navštívit lékaře? V důsledku dlouhodobého věznění a špatného zacházení právník Gao Zhisheng zhubnul o téměř 20 kg. Podle výpovědi jeho právníka, kterou zveřejnila stanice BBC, nedokáže podat souvislé informace, špatně artikuluje a často si povídá jenom sám pro sebe. Jeho právník jej označil za zničeného člověka. Gaova strava během jeho věznění čítala 1 knedlík na páře a 1 misku zelí denně po dobu 20 měsíců.
V důsledku dlouhodobé podvýživy má 12 zubů značně uvolněných, podle jeho příbuzných zuby chrastí při zatřesení hlavou. Jejich nervy jsou totiž odhalené a Kao může jíst jen kojeneckou stravu. Jsem naprosto zdrcena tím, co čínská strana mému muži provedla. Jediná věc, které jsem se obávala víc, než to, že ho zabijí, je, že bude procházet nepřetržitým a strašlivým mučením, řekla právníková žena a vyzvala prezidenta Obamu a ministra zahraničí Kerryho, aby se zasadili o Kaovo vydání do Spojených států, kde by mohl podstoupit léčbu. Pokud má prezident Xi Jinping ještě špetku slušnosti a lidskosti poté, co rozdrtil mého muže jak fyzicky, tak psychicky, alespoň by mi mohl dovolit jako oddané manželce se o něj postarat, říká žena Gao Zhishenga. A teď k mikrofonu pozvu a předám slovo přednímu českému specialistovi v oboru religionistiky, panu docentu Zdeňku Vojtíškovi, prosím. Vážení přátelé, dámy a pánové, my, religionisté, zkoumáme náboženství, jejich vývoj, jejich instituce, obřady, svatá písma a mnoho dalšího, ale zabýváme se také tím, jaké mají stoupenci jednotlivých náboženských společenství postavení ve společnosti. A hnutí Falun Gong je pro nás záhadou. A to v tom smyslu, že nevíme, proč je v Číně pronásledováno a proč je pronásledováno v takové míře a v takovém rozsahu. Díky politologům zhruba víme, proč jsou pronásledováni křesťané v nelegálních podzemních církvích, proč jsou asi pronásledováni ujgurští muslimové nebo tibetští buddhisté. Ale u hnutí Falun Gong, které vychází z čínských tradic, které je vedeno a tvořeno Číňany a které čínská vláda původně podporovala, to nevíme. Víme ale, čím čínská vláda toto pronásledování ospravedlňuje. Tvrdí, že hnutí Falun Gong je sektou. Touto negativní nálepkou vzbuzuje negativní pocity u ostatních obyvatel Číny, ale i u nás na západě. Obavy z neznámé, tajemné, uzavřené a jistě i nebezpečné v uvozovkách sekty, pak čínská vládnoucí moc přiživuje vymyšlenými anebo aspoň hodně tendenčními historkami. A má úspěch. A to nejen v Číně, ale částečně i na západě. Příčina tohoto úspěchu je v tom, že slovo sekta v nás probudí reakci, která nás zahání do vlastního stádečka a která nás vymezuje vůči těm druhým, těm odlišným, jiným a cizím. To slovo v nás zkrátka probudí reakci, která vyhrocuje vztahy mezi většinou a menšinou. Už jenom proto je třeba nálepku sekta odmítnout a zastat se hnutí Falun Gong stejně, jako se zastáváme jiných vylučovaných, skandalizovaných nebo dokonce pronásledovaných menšin, a to v Číně stejně jako v České republice. Myslím, že je třeba se zastat těch, kdo chtějí nosit šátek na zdravotnické škole, i když nejsem muslim. Je třeba se zastat Romů, i když nezdílím jejich způsob života. Zastat se ukrajinských zedníků, i když nejsem v této zemi cizincem. Nebo se zastat bezdomovců, vůči nimž populističtí politici rozmíchávají nenávist. Stejně tak
se chci zastat stoupenců hnutí Falun Gong. A proto kvůli tomuto zastání jsem také přišel na tento koncert. Děkuji vám za pozornost. Tak dovolte mi píseň, kterou napsal David Solař a text básník Jan Schneider a jmenuje se Teď. Až začneme si vážit čisté vody, více než vína, a vzduch chápat jako hlavní manu žití. Až v každém slušném člověku spatříme cherubína, ne hlupáka, jenž najvitou se sytí. Až poctivost se stane hlavní hnací silou píle a pomluva špínou, jíž se každý štítí, pak bude zřejmý smysl v každém započatém díle a úlovek neoslepí oka sítí. Kdy přestaneme říkat slůvka, až pak kdyby. Kdy nebudou začínat všechny naše sliby. Slůvky kdyby pak či až. Až naprší a uschne. Kdyby lidi byli bez chyby. Však ty časté průpovídky znáš. Tak hleď místo slůvek, až pak kdyby. Okamžitě říkat rozhodné slovo teď. Teď, teď začali jsme si vážit čisté vody, víc než vína. A vzduch chápem jako hlavní manu žití. Teď v každém slušném člověku vidíme cherubína, ne hlupáka, co naivitou se sytí. Teď poctivost se stá hlavní hnací silou píle a pomluva špínou, jíž se každý štítí. Teď je nám zřejmý smysl v každém započatém díle. Náš úlovek neoslepí oka sítí. Teď, kdy každý přesvědčen je o tom, že žijeme teď a ne až někdy potom. Teď nemáme časy ani závidět, jen hleď, jak teď se zmenšil svět. Teď, kdy každý přesvědčen je o tom, že žijeme teď a ne až někdy potom. Teď, kdy tak se zmenšil svět, že nikdo už dnes nemusí nikomu nic závidět, vždyť o tom, co bude potom, se rozhoduje teď, právě teď.
Právě teď, jak naznačují slova Marty Kubišové, je třeba jednat a nemůžeme čekat, že to za nás udělá někdo jiný nebo že se to stane samo. Byť se jedná o zemi na druhém konci zeměkoule, dotýká se nás to také. Nyní se nacházíme ve svaté Aně na pražské křižovatce a je to místo, ze kterého se na svoji poslední cestu vydal Václav Havel. Včera bychom oslavili jeho 78. narozeniny a byl to on, kdo naší zemi dal do vínku v té porevoluční době to adjektivum země, která ctí lidská práva, která ctí jejich univerzalitu, ať už je to kdekoliv ve světě, mohli jsme se cítit hrdými a svobodnými občany. A po čtvrtstoletí se situace poněkud mění a naši vládní představitelé, včetně našeho prezidenta, říkají a stvrdili to podpisem pod dokument, nebudeme se vměšovat do vnitřní situace Číny. Vzpomeňme si nejenom na Václava Havla, ale na vězně svědomí, na naše disidenty. Marto, řekněte, jak jste se cítili, když se svobodný západní svět měšoval do situace v socialistickém Československu a zajímal se o vaše osudy. Přece není možné říci, nevměšujeme se do vnitřních záležitostí Číny a přehlížet, že jsou tam lidská práva porušována. V nedávné době jste možná zaznamenali událost, která se odehrála na Pražském hradě pod záštitou prezidenta a také našeho premiéra. Na 500 čínských podnikatelů se setkalo s našimi podnikateli a jednali o obchodních vztazích. A my můžeme mít právem pocit, že prodávali naše svědomí. 500 členů čínskou delegaci totiž vedl premiér Chang Kaoli, který na summitu sklízel pocty a potlesk nejvyšších představitelů České republiky, ale do hlavních českých médií pronikly také důkazy, které vyvolávají důvodné podezření, že právě Chang Kaoli je jedním ze členů tzv. Úřadu 610, který byl zřízen za účelem pronásledování duchovního hnutí Falun Gong a jehož členové nechali uvěznit a mučit advokáta Gao Zhishenga. Chang Kaoli prokazatelně opakovaně vydával během svého funkčního období v provincii Guangdong a provincii Shandong příkazy k tvrdým zákrokům proti Falun Gongu, v důsledku čehož došlo k zatýkání a mučení tisíců lidí. Oběti represí zveřejnili podrobnosti o desítkách případů mučení a pronásledování. Rodinní příslušníci ohlásili více než 56 ověřených úmrtí v důsledku represí nařízených Chang Kaolinem, mužem, který navštívil Pražský hrad a pod záštitou našeho prezidenta, předsedy vlády a dalších čelních představitelů jednal s našimi podnikateli. Přestali jsme být hrdou a svobodnou zemí. Věříme, že by bylo vhodné, abychom k této události zaujali vážný morální postoj a aktivně získávali lepší přehled o událostech v Číně a zejména o lidech, s nimiž se veřejně setkávají naši vládní představitelé. Po mnoho desetiletích jsme toužili po svobodě. A teprve v roce 1989 jsme se jí po dlouhém období opět mohli zhluboka nadechnout. A nejen my, ale vlastně i generace našich rodičů, prarodičů, ale hlavně generace našich dětí. A celou tu dobu jsme věřili, já určitě ano, a věřím tak i nadále, že pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. A považuji to za podstatu naší identity. A proto z hlouby duše nemůžu mlčet, nemůžeme mlčet a přehlídnout, přehlížet, nevidět aroganci, míru arogance
a mocenské praktiky totalitního komunistického teroru v současné Číně. To opravdu se svobodou člověka a se základními lidskými právy nemá nic společného. A proto jsem velmi šťastný. A znovu vám za to děkuji, že jsme se tady sešli všichni, tak jak tu jsme, abychom alespoň touto formou vyslali hlas, podporu, energii, zprávu o našem zájmu, která, věřím, pomůže a podpoří, kdyby jednoho člověka, ale s větší pravděpodobností 100 000 lidí a s největší pravděpodobností možná miliony lidí, kteří z hlouby své duše dnes a denně touží svobodně myslet, svobodně se rozhodovat, touží po osobní identitě, po lidské důstojnosti. Ano, touží po tom nejpřirozenějším a nejzákladnějším právu každé lidské bytosti. Po svobodě. Děkuji vám. Co dodat? Jeden čínský mudrc pravil: neodmítej udělat dobrý skutek jenom proto, že se ti zdá malý. A dále říká: nedělej ani špatný skutek jenom proto, že se ti zdá malý. My všichni bychom rádi dodali: nezavírej oči před zlem, ani když se ti zdá příliš velké na to, aby bylo možné jej zastavit. Vždyť jde konec konců o naše vlastní svědomí. Pokud jako my nesouhlasíte s hrubým porušováním lidských práv na území Číny, jehož závažné příklady jsme vám dnes večer předložili, prosím, podpořte svým podpisem otevřený dopis adresovaný českému prezidentovi, premiérovi, vládě a parlamentu a všem českým podnikatelům obchodujícím s Čínou. Nyní poprosím Jana Potměšila, aby přečetl znění dopisu. Svědomí nelze koupit. Čeští podnikatelé a vláda chtějí prohlubovat spolupráci a obchodní vztahy s čínským režimem. Rádi bychom je se vší úctou požádali, aby rozšířili svoji pozornost mimo hranice ekonomických zisků a zajímali se o případy bezuzného porušování lidských práv a pokud možno k nim podle vlastního uvážení zaujali konkrétní etický a morální postoj. Chtěli bychom upozornit, že pokud budeme k nespravedlnosti mlčet, dělat, že se nic neděje a jen nečinně přihlížet, může se situace časem obrátit proti nám samotným. Vzpomeňme na slova čínského advokáta Gao Zhishenga, kterého v září roku 2007 unesla a mučila čínská tajná policie. Advokát prohlásil, že zveřejnění jeho výpovědi o mučení, které zažil, ukáže pravou tvář dnešní Číny. Tak se ukáže v pravém světle nepředstavitelně zlá povaha vládnoucí strany Číny. Moje slova ale přirozeně vyvolají i nepříjemné a přímo zděšené či rozpačité pocity u globálních v uvozovkách dobrých přátel a v uvozovkách milých partnerů dnešní komunistické Číny. Ovšem pokud vůbec ještě tito dobří přátelé a milí partneři v sobě ještě špetku svědomí a morálky mají, prohlásil Gao Zhisheng. My cítíme, že toto svědomí máme a rádi bychom prohlásili, že ať už má čínský režim jakkoliv velkou moc, a ať si z ní naše země ukrojí jakkoliv velký podíl, ani historie, ani lidé nebudou vzhlížet k těm, kteří nashromáždili velké bohatství, ale k těm, kteří se postavili za pravdu a spravedlnost. Následovníci Falun Gongu
přijali mírový odpor a na bezuzné násilí neodpovídají násilím. Pomocí pokojných protestů a osvětovou činností účinně odvracejí útoky a pomluvy čínského režimu. Dnes jsou stále stovky tisíc z nich zadržováni a zneužíváni v čínském vězeňském systému jako vězni svědomí. Gao Zhisheng se stal symbolem boje právnické obce za spravedlnost v Číně. Přestože byl považován za jednoho z 10 nejuznávanějších právníků v zemi, i on sám byl nakonec uvězněn, mučen a odsouzen do vězení za takzvanou podvratnou činnost. Po propuštění má vážné zdravotní problémy a není schopen samostatného života. Zakladatel Falun Gongu, pan Li Hucher, i právník Gao Zhisheng byli nominováni na Nobelovu cenu míru. Gao získal přezdívku Svědomí Číny a ocenění právnické obce za odvážnou advokacii. Metoda pro rozvoj těla a mysli Falun Gong se svobodně praktikuje po celém světě a přináší lidem duševní i fyzický pokrok a rovnováhu. Za leskem ekonomického vzestupu Číny a pod povrchem věcí jasně vidíme, co se dnes v této zemi odehrává. Jsme si také vědomi naší vlastní historie a obětí, které jsme jako země v boji s totalitní mocí položili a nechceme se jim zpronevěřit. Podporujeme všechny čínské vězně svědomí, kteří jsou nespravedlivě pronásledováni za svoji víru a podporujeme politické vězně, kteří se odvážili hájit pravdu a spravedlnost tváří v tvář totalitní moci. Zejména potom advokáta Gao Zhishenga a následovníky Falun Gongu. Nesouhlasíme s tvrzením, že aktivity, jako je ta naše, jsou pouze idealistickým tažením a nemohou mít žádný reálný dopad. Dobře si uvědomujeme, jaký měl dopad výbor na ochranu nespravedlivě stíhaných na situaci v bývalém Československu a jak velký význam pro nás měla solidarita, zájem a pomoc lidí ze svobodných zemí v období totality. Tento náš historický dluh hodláme i nadále splácet. Děkuji za vaši pozornost. Za chvíli budete mít možnost, pokud se tak rozhodnete svým podpisem, toto prohlášení podpořit. Děkuji.